den jsem točila jedno video o větru, který se jmenuje Jugo, a dnes máme příležitost natočit. Takže severní vítr, vítr proměny, vítr, který je nestálý, který je divoký. Makarské teda trošku deštíček, trošičku vítr. V ostatních dědinách bylo úplně stavit. Čištění před příjezdem velkého množství turistů. Že ten čas už nazrává, různá ty pravidla a omezení už se pomaličku rozpouštějí. A já věřím, že nás čeká